Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play z hry NHL 13. Máme tu druhý zápas v semifinále mistrovství světa 2013. Který už byl odehrán. Který, Fajda to nemusel říkat. No tak, já jsem si taky myslel, že první jsou Švýcaři s Amikama. Kvůli divu ne, no. To jsi neměl říkat, jo, to nikdo nemusel poznat. Moje jsme si říkal, 2-0 jsme skončili. Kolik by to mohlo skončit v reálu, uvidíme, za pár hodin no, tak to vystřihneš, no. Ne, nebudu to stříhat, kašlu na to, budu rád, když to ještě dneska vydáme. No, tak spíš vydáš, protože já nemám šanci, jo. Tak promiň, Fire. Je to moje chyba. Já se svým uploadem, ty vole, nemám šanci. Omlouvám se všem fanouškům Fire, že dneska nevydá druhý zápas. No, to není, to není tvoje chyba, to je moje chyba, nebo chyba mýho uploadu, to prostě nemám šanci uploadu, když se zbláznil. Ne, tak, ale tak víš co, kdybych přišel dřív dom, tak bys měl čas. Ježišmarja. Lundqvist. Tak to nevolí. Ale jo, nestíhám. Cože? Dobrý. Dobrý. Kdybych ho tam dal, tyjo, tak ty bys byl asi naštvaný, co? No to bych nejenom, že byl naštvaný, člověče. To by bylo i něco horšího. To ještě něco horšího. Jo. Ups. Dobrý. Cože? Ježíš. Ale teď jo. Ok, teď už jo. Trošku se mě to seká, je to špatný. Nemáš renderovat. A to je moje, počka, to je moje výhoda. To je tvá výhoda. Tě. To je moje psíská výhoda. Ale mě doufám, že se to nebude vidět potom v tom videu. Když se tak se seká trošku. A vlastně jak to nechápu, jak se to můžeš sekat, když vlastně ten kompo nic nedělá, jenom pouští jako to obraz. Tak možná se ti to seká jenom jakože vlastně ne, ještě to, že ukládá. Na to jsem zapomněl. Jo, tady ještě jeden. Dobře. Ikokuj. Jo, Ikokuj uviděl. To tam provedl s tou hokejkou. Ale hezky jsem to zkusil, tyjo. Zkusil jsem překvapit Lundqvista. Ok, tyjo, to jsou nahrávky. Jo, no, to mi povídej. Ježíš, on si to zasekne vo hlavu, ty vole. Co to je za gram? To musel. Ježíš, a tak vyšli tam ty obrané. Aha, já to nemám. Nemáš. No, takhle to Lundqvist udělali v mým zápase se s Kanadou, ty vole, jak to dopadlo. Já nevím, já jsem to ještě neudělal. Tak se podívej. Gól! Saku Koivu. Fajre, to jsi neměl dávat gól, ale musím říct si domově, že já jsem Švéd a musím vyhrát 2-2. Sorry. Bože můj, bys to mě netočil znova. Tak, nevadí, tak prostě budeme hrát zápas, no. Ale jo, mám já. Tak přeci jenom byla tam prázdná brána, to kdybych nedal, jo. No. Tak se stýdím. A Fredson? Oj. Hoho. Super. Protože tam... Ne. Ne, kam přihráváš? Já jsem ti tam tečlo, víš? A jo, ty jsi tečl. Jo. Tady nevšim. Řeky Pruso. Tajt. Jo. Jo. No pojď. Jo, chlapče. Pojď co, ty pojď. Alfredson Skoda. Zamíchal. Nevadí, že zamíchal. Mám moje chyba. Co teda? Hagman, pojď. Se seká. On je vyhodí ze třetiny, je to možný. Ježíš, já to nemám. Škoda. Doří. OK, je čumí na to. Jak debil. Je to možný toto? Já jsem tam nemusel skákat asi, jo. To bylo možná zbytečný. To bylo možná zbytečný, škoda. Ale nevadí. Ty poli vůbec nedávám. To je přesilovky, stojí za prst, stejně.
OK. Já. No vidíš, výhodí se sám ve třetiny. No vidíš, ještě tohle víc. Proč měl doleva? Trololo. Jsi nepochopil. Trololo. Ale prosím tě, ty trvalo. Jednou vyhráváš na pasce, no a už si tady pískáš. Tak já jsem si můžu, víš co? Au, dobrá zeď, dobrý strom. Co si píš? Díky. On to přijde vůbec Rutu. Jaký faul potom. Ty se nestýdíš. Ty se nestýdíš. To mohl čekat. No prkná. Tak to jsem nečekal. To nečekal asi ani Lundqvist. A tak proč to pískáš? To nemusel pískat tohle. Viděl, že to házím. A to mi nevadí. Ničem. Hezky, já jsem vyhrál buly. Pel to den, ale... Kojbu, jeď. Kojbu, jeď. Au. Skvělá strana. Dobře. Je líp. To... Ale to mohl nechat. Teď už to nikomu nevadí. Jo. No tak to kdyby byl gól, tak jako... Já končím tady. Tady končím normálně, tvrdo. Když řekl, no tak 14. září se vrátím, až bude další nálko, do té doby to nehrál. Přesně tak. Moment, někdo volá. Haló? No? No? Pojď, ne? No sek? Ty vole, no proč sek? Jo, už. Dobrý. Já tady hraju semifinále, myslím si, že tam se chce vybavovat se mnou, tyjo. To možný? Co to? Kyprusov, tyjo. Neblbý. Kyprusov neblázen. Ježíš. No. Já to tam rvu přes beton. To bylo dobrý. A pozor, Lundqvist, co vymyslí? Myslím, že to vymyslel velice dobře. Jak to může jim nedohnat? Uf. Bože, já jsem lama. To já nevím, co to bylo, ale jak střela, to měla to být střela. Ty vole, proč ten obrana? Do střední útok, ne snad ty. Já nechci takovýho nic, tyjo. Co to dělá ten Lundqvist? Ale ti golmani jsou fakt nějací divní v té 13. Jako mají spoustu těch možností, ale... Ale nemusí je využívat, ale když nemusí. Ale je využívají je fakt pofidelně. A teď, jo. Já prostě nenahraju ani. Ty vogo. No. Ty vogo. Je, tam byl Selené. A to bylo asi. To teda jako... To bylo spíš o haluzi toto, no. A zakazený, ne jo. Když řekl, že bylo, ale tak... Mě taky přišel, ale tak jedno. Jsem byl taky... Ne. Uf. On to prostě už nezastavíš, tady to už nezastavíš, prostě on se vždycky otočí zpátky. A když nechceš prostě. Jo, co jsi vystřelil do mého brankáře? Taký zákrký hokejko tam prostě. Jednou. Prošlo to rukou, taky dobrý. To nevadí, ve. Čak ty, říkám, že ty rozhodčí pískáš divně na tom mistrovství vždycky.
Paul. Teď to prostě, teď to najednou on spadne. Celou dobu mu tam rval hokejku, ty nic. A teďka spadne. No jak, jistě, já jsem tady popoval tlačítko. A jo, tlačítko simulace, je mi to. Ano. Přesně to. Ježiš, rychlejší start na puk a nic. A shit. Dobře. Špatně. Já robím. No. Vlastně zbytečný. To Henrik. Big snapshot. The Swedes offense looks as though they've made a scheme of this. They're shooting largely from outside the slot on the rush. One way to generate an attack is to drive wide. Tak jsem to přesně chtěl. Je se, on nic. On prostě tam stěká tou hokejkou. No, tak sakra. Šmachluje tam, ty vole. No, a nic neudělal. Ale dobrý, přežili jsme. To bylo Jarko Rutu, tyjo. Musíš mít... Ty vole. No ale... No, Hej, ale já jsem úplně na vej teďka, prostě nojíždím úplně dobrně. Škoda. Ne to víš, já jsem se dělal celou dobu na ten hokej, tak já jsem úplně nažavený. Hoho, jo jasně, to mohl zahrát už dávno. To pískne. Ty vole, to, já to nechápu. A půjde ještě mám render, ještě 8 minut, škoda. Říkal jsem si, že třetí třetinu bych mohl mít třeba bez renderu. Nic takovýho, chlapče, nic takovýho. Všechno hraje proti tobě. Proti tobě hraje ten hlad, ale ne. To je pravda. To je taky... Řemíka. Hej! Co? Jako Mika Kyprusov, jako. No to má co, jako. Já jsem to měl dát jinam tu střelu. Ty vole, že ještě bude nějaká akce. Já jsem to měl dát, hrajete dobře defenzivně, víš? Ach, jo. Já jsem tam měl dát trošku jinam tu střelu. Trošku jinam, jsem to měl zaměřit. Kdo bude mistr světa se určí jakože jako až ve finále. Je pravda, se určí Fire, kdo bude fakt dobrý. Tam budou Švýcaři. Taky doufám. Cože, jak se rozplácel o tenhle, tak... Až tam rozplácel ten šver o tenhle... Skočí rybíčku. Ach jo. No ale mě to já tím nevadí. Toto byl taky faul. Aj, jsi tam položil tak naivně, já to tak naivně... No tak... To musí mít ale Kyprusa. Uf. Jo? Jo? Zase do Kyprusova, jo? Ha? Ha? Nic nebude, my jsme soustředí na výkon. Tak pojď, vole. Nebude výtka. No tak... Nebude. Tak mi neříkej, že nemůžu střílet do tvého brankaře. Mě si střílej, můj brankaři to nevadí. Já se... No jeď, Koivu! Jsem byl z backendu. Kdybych to měl, kdybych byl pravý, kdyby ten Koivu byl pravák, tak je tam už. Já se na ten soustředíný výkon těch Finů. Takhle měli hrát. Aj, au. To vůbec nebylo na to. Foul. Ježíš. Ne, to jsem mohl mít. Sekundu 4 na 4, jo no. Dobře jsem tě tam naramoval na ten. Až moc dobře. Jak se staví na místě.
Projedeš, pojď. OK. Dobře. Dobře. Pojďme, máme přesilovku. Finland. Finsko, do toho. Cech, to jsem rád, že to prošlo, ten puk. No právě, já jsem doufal, že to budu mít. Sakra. Ne, golman. Ne, to bych si nedal. Uf. Dobře. No. To je vůbec pro co to bylo? A teď potom takhle přijdu po pásmo, ježišpadá. Hop. Mě to nevadí. Jo, tam je spousta Švédů, ty vole. To zrovna střídali. Uh-oh. Uh-oh. Ne, ne. Jo. Jo. No ano. Jo, jo. Pojď. Nebudu, nebudu. No tak mě ne. Já provokuju, ale. On jde střídat, frajer. On jde zrovna střídat, je to. To bylo schválně. To bylo dorozhodčího. Útok. Ale to je skoro. No to ale mě to nevybírá ty hráče, co chci. Dobře, Mika. Ah. Teď jsem měl štěstí jako svíně. Hmm. Ten debil jde střídat, díve se na něho. Až se mi z toho odpojil ovladač normálně. Jak já jsem vůbec nechtěl hrát. Ach jo. Sakra. Mám spolu mikrofon zase. To je dobře. Všechno hraje proti tobě. Dobrně. Všechno kromě hladu. Ale když já mám taky hlad teda. Bože můj. Už mi se dovolá golmana, chlapče. Neutral zone, good stand up poke check. Nice pass as they go tic tac to Jokinen. To bylo zbytečný, to bylo zbytečný. Ty vole. Ten brankář já fakt nevím, co dělá. Ups. Já on to zblokuje. No, udrž pásmo, ty koko. Neudržel pásmo. Jak šuli. Místo toho se místo toho se řídíš do akce. Uf, teď jsem štígro. Uf. To je? Nevím, vole. Co se, tam co se tam rve ten Švéd? Je naštvaný z návštěvnosti, která stojí za prd? Já vím. To víš. Ale říká komentátor, že Švédi zase startí další vazování. No, no. Špatný s váma. Offside. No. Jo, ještě agresivní. Jojo. To on vágu, man, už ho vidím, pe. Jeď tam, Selene. Dobře, ty pruso. No vlastně. Dej si vlastňák ještě. Dobře. A kde jsou? To řík. Good possession right there along the point to Filppula. Wow. A běž do. Jo.
Jdu do mantinelu. Ty jo, kouzelník, zrovna budu se v mantinelu. A ještě jdeš ve, vlastně nejdeš. Nejdu. To je malý divnou helmu. Selene. Tak jo, tak to dopadlo přesně naopak než zápas. Ještě ne, ještě jeden. Jakože ještě mi dáš další nebo co? No ještě ti musím dát jeden, bylo to 3-0. Ne, to bylo 2-0. 3. Aha. Jako koc. To vystřelí tak blbě. Ještě, jo. Ještě mám 1,2 vteřiny, to dám. Tak pojď. To dám. Možná. Ale byla tam ta střela. Výborně 2-0, já jsem konečně vyhrál, tyjo. To je bylo kvůli tomu renderu asi. Jasně, vymluví. Uvidíme, doufám, že se to nebude sekat s tomu video aspoň teda. Ale já myslím, že pěkný zápas, teda z tvé strany, z mé strany to bylo hrozný. Jsem ti nám najížděl těch akcí úplně zbytečně. A jo, tak pár hezkých okamžiků, ale třeba jak jsem ztratil pásmo, ty jsi sám, to bylo zoufalý. Aspoň třikrát jsem jel sám a nevyužiju toho, to je prostě špatně. I Kyprosov tě vychytal. Takže to byl náš druhý zápas. Jo. A z největší pravděpodobností bude ve finále USA a Švédsko. Ne. Švýcarsko, Švédsko určitě. Já tomu věřím. Dobře, ale víš co, Fajde, ono by bylo lepší, kdybychom potom hráli spolu jako naše mistrovství takový, naše osobní. To je pravda, že Švýcaři hrajou blbě tady, no. Právě, a bylo by dobrý, kdybychom měli vyrovnaný dva týmy, víš co. No, tak uvidíme. Tak takže se mějte krásně a uvidíme se u nějakého dalšího let's play. Dalším to můžeme dát jako, že my, co jsme tady postoupili, to znamená Finsko, USA. Nebo. Uvidíme. Uvidíme, jak se to vyvine. Uvidíme. Sami ještě nevíme. Nevíme vůbec. Jasně, tak se mějte. Mějte se a čau.